Dobrý den, vážení přátelé, souputníci na cestě po zásadách Tomáše Bati. Dnes vás vítám u dílu, pravidla, které je nazvané Sval má jinou energii než tuk. Přiznávám se, že čím víc se nořím do zásad Tomáše Bati, tím víc mě překvapuje, jak to, co dnes je uznávané jako moderní a nové, vlastně se snažil Tomáš Baťa prosazovat už před více jak 100 lety. Takže, jak už název napovídá, budeme se dnes věnovat pohybu a sportu. Ostatně, málo kdo si uvědomuje, že sportovní činnost, sport je cokoliv, co vykonáváme nad rámec běžného pohybu. Takže vlastně, jestliže jezdíte výtahem, tak sport už je to, že ty schody vyjdete. Tomáš Baťa říkal, že naučit se sportovat není zas až tak těžké, protože stačí začít třeba chůzí nebo protahováním a stačí dvakrát až třikrát denně. Já bych se přimlouvala za to, pokud to je takhle snadný pohyb, vytvořit si návyk pár minut, aspoň těch 10 minut každý den, protože vykonáváme-li něco každý den, pak se mozek snadněji přizpůsobí na novou činnost. Takže je to na vás. Rozhodně je to o tom, že byste se postupně, a Tomáš Baťa tomu dával 2 roky, měli dostat na 2x až 3x za týden hodinu cvičení. Takže přeju hodně vytrvalosti, odhodlání, a těším se u dalšího videa. Naschledanou.